Také v říjnu pokračoval trend snižování nezaměstnanosti. Počet uchazečů o zaměstnání v celém novojičínském okrese klesl na konci října pod 3000 lidí a podíl nezaměstnaných osob dosahoval hodnoty 2,73%. Tedy znovu byl o necelou desetinu procenta nižší než o měsíc dříve. V samotné Kopřivnici a jejím nejbližším okolí se snižování počtu lidí bez práce takřka zastavilo. V seznamech uchazečů o zaměstnání ubyli během minulého měsíce 4 lidé. Podle statistik úřadu práce bylo na Kopřivnicku v závěru října 844 uchazečů o zaměstnání. Firmy a podnikatelé přitom ve stejném období nabízeli 1100 pracovních míst pouze v našem regionu. Počet nabízených volných pracovních míst sice začal mírně snižovat, ale i tak poptávka po zaměstnancích přesahuje nabídku volné pracovní síly.